Dobrý den, vítám vás bez Drive. Jmenuji se Martin. Já jsem tiež Martin a zdravíme vás z Martina. Chtěli bychom vás přivítat u našeho pořadu, který se jmenuje Správný Drive. Dnešní díl bude o přípravě vašeho vozidla na zimu. Najdôležitejšie je mať kvalitné pneumatiky s dostatočným dezenom. Zimní pneumatika má měkčí směs, která v mrazech netuhne. Směs letních pneumatik tvrdne při teplotách klesajících pod bodem mrazu. Zimný dezen pneumatik je pretkaný sieťou malých lamiel, ktoré tvoria tisíce záberových hran. Tieto lamely zaisťujú dobrý záber a brzdenie na zasneženej alebo mokrej vozovke. Takéto lamely na letnej pneumatike nenájdete. Zimní pneumatiky musí být označeny podle naší legislativy písmeny M plus S. Tady. Zkrátka Mood and Snow. Bláto a sníh, která určuje, že pneumatika by měla mít lepší záběrové vlastnosti na sněhu nebo v terénu. Ve skutečnosti ale označení M plus S zimní vlastnosti zcela neřeší. Zaručené prokázání dobrých zimních vlastností je na pneumatice vždy vyznačeno symbolem navíc, a to sněhovou vločkou v hoře. A prečo M plus S v kombinaci s vločkou v hore? Na označení symbolom M plus S výrobca nemusí nič dokazovat ani vykonávat žádné testy. Hřeší na to výrobci levných pneumatik a matou tak motoristy, kdy písmeny M plus S označují například i letní pneumatiky s lepšími záběrovými vlastnostmi mimo silnici. Všetci renomovaní výrobcovia, ako aj spoločnosť Continental, ku ktorej patrí aj naša pneumatika Best Drive, označuje všetky svoje zimné pneumatiky obidvoma symbolmi, aby mal spotrebiteľ jasno. Opotrebované zimné pneumatiky nie sú bezpečné. Její vlastnosti při brždění a přilnavosti k vozovce se s mírou opotřebení zhoršují, zejména v zimních podmínkách. Navíc je více vystavena vyššímu riziku defektu a aquaplaningu. Ako zjistit, že pneumatika má to nejlepší za sebou a její dezen je opotřebovaný? Indikátory opotřebení běhounu jsou příčná žebra rovnoměrně rozmístěná po obvodu pneumatik v hlavních podélných drážkách. Jakmile se běhoun dostane na jejich úroveň, dosáhl dezen ze zákona minimální přípustné hloubky přibližně 1,6 mm. U pneumatik skupiny Continental, kam patří i naše Best Drive pneumatika, existuje ještě tzv. Zimní indikátor opotřebení, který určuje doporučenou míru opotřebení u zimních pneumatik. Ta je pochopitelně vyšší než 1,6 mm. U zimních pneumatik to jsou 4 mm. Na Slovensku je limit 3 mm. Mať kvalitný a dostatočný dezen na pneumatike sa vždy oplatí. Než nastanou ukrutné mrazy, doporučujeme zkontrolovat stav autobaterie. Mať istotu, že v mrazivom ráne naštartujem, za krátký test baterky určite stojí. Test autobaterie je veľmi rýchly servisní úkon, ktorý zabere 2 minuty. Tento test prozradí, zda je autobaterie v pořádku, nebo je nejvyšší čas na výměnu. Nízké teploty snižují její kapacitu. Nepísané pravidlo u zdravej baterie je, že má 100% kapacitu pri teplote plus 20 stupňov Celzia. Čiže každý stupeň teploty menej sa rovná minus 1% reálnej kapacity baterie. Napríklad pri teplote minus 10 stupňov Celzia má zdravá baterie 30% svojej reálnej kapacity menej. No schválne, skúste sa naštartovať, ak vám chýba 30% z vašej energie. Do nádržky na vodu do ostřikovačů nalijte nemrznoucí směs. V zime je velká spotřeba kvapaliny do ostřikovačů. Radšej so sebou vozte náhradnú bandasku. A čo viacej na zimu pripraviť? Je to hodně. To máte čepici, šálu, škrabku na sklo, rukavice, druhou škrabku na sklo. A pokud jedete na hory, tak i sněhové řetězy. A teraz už viete, ako vaše auto na zimu pripraviť. A neotálejte, hlavně s přezouváním. Aby Martin na bílém koni nebyl rychlejší než vy. Zdraví vás Martin. A Martin zo servisu Best Drive Martine. Pro další rady a tipy, jak se starat o váš vůz, sledujte Správný Drive.